to užil tady s paní vedoucí úplně náramně, protože měli jsme sice... Já, ona se zbláznila, takže pardon. Ale samozřejmě už žijeme asi tak od čtvrtku jenom opíčí náladu, takže měli jsme projížděčku, ale dneska jsme si to užívali úplně náramně, protože jako s lidma to je už úplně o něčem jiným. Takže i když byli s rouškama, tak jsme viděli v těch očích, jak jim jiskří, jak s námi soucítí a hrají. Takže děkujeme jim a tleskám. No, taky tleskám a musím říct, že u nás v zákulisí vládla fantastická nálada. My prostě herci a zpěváci potřebujeme být na jevišti. Nutně to potřebujeme a když přijdou takhle báječní diváci, tak opravdu děkujeme vždycky, za to. Když tam nebyla Dita, vládla zálada, dobrá, ano, přesně. A když jsme tam byli spolu, to bylo naprosto fenomenální. Dáno, pár textů jsme jako obměnili. Takže doufám, že pan režisér byl šťastný, ale ne, všechno to šlo, protože jsme už sehraný, takže víme co a jak, takže když se někdo jenom malinko splete, takže vůbec to nikdo nezaregistruje. To jde ruku v ruce, my si vypomůžeme. Takže prostě bylo to krásný, ale samozřejmě po tom půl roce, nebo kolik jsme to nehráli, je to nádhera, hele, co vám budu vyprávět. Paní vedoucí, řekni. No, my spolu, já se s Marianem vždycky těším na závěr, protože tam je to ve vrcholení. Ano, tam je ve vrcholení, protože já jsem si vymyslel takovou etidu, ale to nemůžeme prozrazovat, že to až po 10. hodině. Takže... Přesně tak, takže prostě přijďte se podívat, takže, jakmile to půjde, přijďte ano, za náma ano. Do divadla. Vypadám dobře. Kdyby tak já mohla říct, no to by to samé. Ve tvých chlubech by si ptáči mohli udělat hnízdo. Ale je to krásný, hele, úplně úžasný, já jsem podvojáku, se to říká u nás. Už koktá, už nemůže, po dvou představeních, takže zítra už nevstanu ani z postele, protože celý představení se takhle v podřepu. Nás strašně bolí lejtka, svaly, stehna, zadek, prostě úplně vymakaný. Všechno. Dobrá, opravdu, my jsme pořád takhle, takže. Nepředváděj se, jo. Čau tě. Samozřejmě jeji, no, ona má lepší voňavku než já, takže. A já mám proužkovaný, takže já si je poznám. To chutnám. Disney příznice, samozřejmě jako malý kluk, i teďka se koukám na Disney Channel a koukám ty krásné pohádky, takže já přeju samozřejmě jenom to nejlepší a lidem, kteří by mohli a chtěli navštívit divadlo Hibernia, přijďte, protože nebudete litovat, tady my dva vám zahraje takový divadlo, že do smrti nezapomenete. A já jako malá holka jsem se nedívala na nic jiného než na Tarzany a podobné pohádky, takže opravdu to stojí za to, ten prožitek pro vás malý i velký stojí za to, přijďte. Ahoj. Down here, something better.